Krásný den, já vás vítám u nového vlogu. Dneska máme pondělí, já jsem dneska byla v kanceláři. Musím říct, že to bylo dneska mega náročný, hrozně se mi chtělo spát. Myslím si, že už na mě asi padlo těch několik probdělých nocí zase, protože od té změny času máme nějaké problémy s Tomáškem. A samozřejmě to, že tam bylo spousta lidí, ten open space, horko, špatný vzduch, hrozně mi padaly oči odpoledne, ale úplně šíleně. Musím říct, že jsem odpočítávala minuty, kdy prostě budu moct jít domů. A mám pocit, že kdybych si tam mohla lehnout, jsem okamžitě tuhá. Takže doufám, že jste měli trošku lepší start týdne než já. Každopádně jsem už doma. Manžel je s Adámkem na logopedii, tak doufám, že jim to šlo. Mám pro ně samozřejmě malou odměnu, protože odměna je největší motivace. No a to bych asi řekla, že možná jako všechno zajímavé z dnešního dne. No. A v mé středu se má zase ochladit, takže teď jsme si zvykli na kraťásky a trička a ve středu zase si nasadíme dlouhé kalhoty a bundy. No, je to veselý. Tak jo. No, manžel konečně objednal zase garanční prohlídku na auto. 10 000 nás to bude stát. Strašný. Jako opravdu tohle je něco strašného. Tomu přišel předpis i na pojistku. 17 000, jenom pro představu. Jo, takže 17 000. Takže jenom za blbý auto vyplázneme neskutečný peníze. A zaplať pámu, že teda jaksi je teď zúčtování daní a něco málo teda nám vrátí, tak co z toho můžeme zaplatit, no. Ale tohle je fakt strašný. To je fakt strašný. A už slyším Adámka, tak běžím za ním. Manžel odjel vyzvednout kluky do školky a já využiju příležitosti a ukážu vám, co jsem nakoupila vlastně v neděli. Byla to neděle, ne, v sobotu v DM-ku, když kluci byli na narozeninové oslavě, tak my jsme s Alenkou šli shopovat. Potřeba jsem do DM-ka, takže jsem tam něco nakoupila. Bohužel tam neměli tu moji oblíbenou dezinfekci na prádlo. Takže tu nemám, tu budu muset sehnat. Neměli tam ani jednu, ani tu senzitiv, ani tu druhou. Takže to budu muset sehnat nikde, jinde se podívat. Každopádně nechala jsem tam dost peněz, takže vám ukážu, co jsem koupila. A pak jsem ještě hodila oko do Pepka, ale jsou to pár věcí a asi úplně ne nějak extra zajímavých, ale každopádně vám je ukážu. Začnu tím DMkem. Dodělali jsme vlastně balzám nebo kondicionér, takže jsem potřebovala vybrat si nějaký novej. Zase jsem si říkala, že ještě vezmu nějaký od té balej. Měla jsem takovej žlutej, nějaký oil, nějaký olejovej. A jako nemůžu říct, že bych byla nějak úplně odvařená. A určitě jsem si říkala, že si ho jakoby znova nekoupím, že zkusím jiný. Takže jsem vybrala tady tenhle ten. A má to být na suché a dehydrované vlasy. Takže dneska jsem ho už 40% aloe vera, dneska jsem ho už použila. A musím říct, že mám krásně jemný vlasy. Já mám teda jako normálně takový tvrdý, nepodajný vlasy, ale na dotek jsou takový jemňoučký. A je to hrozně příjemný. Takže musím říct, že zatím za mě je tahle super, tahle maska. Nebo maska ne, ale kondicionér. Tady je ten kondicionér. Doufám, že to teda je kondicionér. Balzam na suché, ano. A já vám ještě řeknu, kolik to stálo. 49,90 stál ten balzam. Takže když byste chtěli tip, tak zkuste tenhle. Zůstaneme u vlasů, dochází mi suchý šampon, takže jsem si vzala tady tenhle. Já ráda zkouším ty limitky, takže Happy Rainbow. Uvidíme, jaká bude vůně, nevím, jestli to tady píšou, nepíšou.
tak uvidíme, ale hrozně cítím tam trochu citron, hrozně se mi líbil ten obal. No, ano, je to tak. Vybírala jsem podle obalu a jak vám vždycky říkám, já užijím na těch limitkách. A to stálo tak 49,50. Já s těma suchýma šamponama z Balej, z DMka jsem fakt spokojená. Tak a pak jsem si koupila gel na holení, nebo pěnu, gel. Tady, myslím, že to je taky limit edition zvůní lesních plodů. A já, i přesto, že jsem začala chodit na tu epilaci, ten, kdo mě sleduje na Instagramu ví, na trvalou epilaci, tak samozřejmě se holit pořád jakoby musím, když to podpaží mi v podstatě už neroste, vlastně se v podstatě měsíc, pokud není nějaká příležitost, tak se fakt nevoholím. A to se myslím v půlce té kůry, teď nevím, jestli třetí nebo čtvrtý už mám za sebou, já bych řekla, že třetí. Asi třetí mám za sebou, takže jsem v půlce, doporučuje se tady u tohohle tak cca 6 ošetření. A to teda musím říct, to podpaží fakt nádherně reaguje. A minule jsem byla poprvé na lítkách a tam teda zatím jako nevidím nic, ale byla jsem zatím jednou, ještě půjdu pětkrát. Tak. Takže holit se zkrátka pořád musím, kor teď na léto, že jo. Takže tady tahle pěna. Ještě se vám podívám, kolik stála. 39,90. Pak já jsem minule už ukazovala tady to leštidlo, což jsem s ním fakt jako spokojená, to nádobí krásně vyleštěný. Litr 34,90. Vy jste mi psali, že doporučujete nebo že lejete ocet, takže to je jedna varianta, kdyby chtěl někdo, řekněme, jinou variantu, než prostě si koupit vyloženě leštidlo. A potom mi někdo psal ještě tip, dát si kuličku s alobalu mezi příbory nebo prostě někam domičky, že pak to nádobí je krásně vyleštěný. Teď to zrovna nedávno na mě vykouklo i na Instagramu. Já, když mi to ta slečna nebo paní psala, tak já jsem vůbec nechápala jako proč, jak a neznala jsem to. Ale teď jsem to viděla i na tom Instagramu, takže už jsem věděla, o co jde. Takže takový dva tipy pro vás, od vás. Moje klasická stálice ubrousky proti obarvení. Kupuju tady to velký balení, 50 kusů a stojí 89,90. Já mám tak nějak jako vyzkoušeno, že na ten měsíc mi jakž takž vyjdou, někdy potřebuji jich víc, ale většinou, teď mi třeba nevyšly na ten měsíc, ne, potřeba bych jí víc, tak jsem použila nějaký vzorečky, co jsem dostala od kamarádky. A dneska rozbaluju zase, mám tam 3 pračky. Takže potřebuju prát jak o život a rozbaluju nový balení. Co jsem neodolala, tak tady tomu designu těchto papírových kapesníčků. Přišel mi úplně boží. Pak jsem si teda říkala, jestli není hodně holčičí, ale jsou i tady ty tmavý, takže to si myslím i tady, že to bude úplně v pohodě a on stejně, manžel bych řekla, že ani papírový moc nenosí, že papírový kapesničky nosím hlavně já a klukům ve finále asi bude úplně jedno, jaký dostanou a mě se hrozně líbily, ale hrozně, takže jsem koupila. Je to balení, jsou to 4 vrstvy a je tam 30 těch balíčků, jestli to dobře chápu, a stalo to 74,90. Elinka mě teda ještě ukecávala na takový ty menší. Snažila se mě přesvědčit, že jí perfektně jako budu pasovat do školní tašky. Načiž jsem jí říkala, že jí budu perfektně pasovat i tady tyhle sty, že ve školní tašce má místa opravdu hodně. Tak s těžkým srdcem je tam teda nechala. Ale mně přijde prostě nesmysl kupovat zmenšenou verzi jenom prostě proto, že se jí líbí. Jo, kdybych jí potřebovala třeba do nějaký malinký kabelky, kdybych někam šla, tak jako tam mi to dává smysl, ale jako argument do školní tašky je prostě chabej.
Další věc, co jsem potřebovala doplnit, je odlakovač. A tady vlastně, když jsem chodila na nechty, tak jsem znala tady ten uzávěr, kdy vlastně vy si vezmete ten tamponek, takhle to zmáčknete a ten odlakovač se vám na to vystříkne, což mě přijde geniální, takže jsem si koupila tady ten bez acetonu a nevím, jestli tam má být double oil komplex nějaký, takže tady vlastně nic moc o tom nepíšou, rozhodně ne česky. Ale by, jako působilo to na mě, že to bude pečující, takže uvidíme. Uvidíme, ale líbilo se mi to balení, že je takový praktický. A teď ještě kouknu, kolik to stálo. Lalalala. Tady 34,90, což mě přijde jako docela v pohodě. Pak, co jsem potřebovala na ty svoje laky od Sally Hansen, to znamená ten vrchní, protože ten top coat vlastně mám jeden jediný, barev mám mraky, ale ten už mi došel. A že já jsem ho měla třeba jako opravdu 5 let, možná ještě víc, mnohem víc možná. A tím, že jsem i jako mezi tím měla prostě klasický nechty dělaný u nechtařky. A teď mi došel, takže jsem si ho koupila. To musím říct, že úplně nebylo levná záležitost, jsem 229 korun, ale fakt stojí za to ho na ty vrstvy dát. Takže ten, tak jsem zvědavá, jestli bude stejně dobrý jako ten původní, protože ten původní má černou tu lahvičku. No a čemu jsem totálně neodolala, jsou ty masky pod oči, takže tady píšou na oči, ale to je no, podle toho pod oči. Tady ta je s hyaluronem, marakujou a kofeinem. A tady ta je s hyaluronem, výtažkem z alpské protěže a niacinamidem. To ani nevím, co je. No. Každopádně ty barvičky jsou prostě boží. Ty jsem musela mít a jeden stál 19,90. A tady koukám, co píšou, naneste na vyčištěnou pleť, nechte působit 15 až 20 minut, poté polštářky sejměte a zbytek esence masírujte. Tak, není vhodná pro děti. No, takže tak. No a tady tahle stá s tím kofeinem je i proti otokům, tvajím kruhám pod očima. A možná akorát tady nepíšou, ale myslím si, že asi by bylo fajn, si to třeba dát do lednice, aby to bylo i vychlazené. Nejen teď, jestli jsem to říkala, nebo ne, 19,91 stála. Tak prostě to zkusím. Teď je to takový hit. Tak jsem si říkala, že to zkusím. Těch 20 korun, že tomu obětuju. A chtělo by to třeba nějakou příležitost, no, ale přemýšlím jako upřímně, protože když jdu do práce, kde bych teda měla vypadat jako líp, tak většinou ráno, než bych nestíhala, ale úplně nemám 20 minut si tam nechávat tady toto. Takže uvidíme. No a všichni, co mi dlouho sledují, vědí, že stále hledám ten správný, tu správnou vůni, nebo ne vůni, ale závěs celkově WC blok do záchodu. A já už jsem jeden citronový z DMK měla a ten byl opravdu takový ten typický citronový, takový ten záchodový, což já prostě nechci. A protože mi to připomíná prostě takový ty záchodky a nevím, prostě jsem, nemám prostě to nechci, nemám se dobrý pocit. No ale mají tam tady tyhle ty nový a musím říct, že to voní, jako samozřejmě cítím z toho citron, má to být citronový, ale voní to prostě nějak jako líp mi přijde a rozhodně v té krabičce, ale přiznám se, dala jsem dneska ráno první do záchodu. Stálo to, jsou tam dva a stálo to, mám pocit, 40 korun. Já se ještě podívám, abych vám neříkala zase nějakou kravinu. Lololo, WC blok, 39,90, tak. Takže jsem si to myslela správně. No takže uvidíme, no, jestli to tam teda ucítím nebo ne. Zatím mi to teda přijde, že jako moc ne. V krabičce to voní krásně. Je pravda, že tam byly jakoby dva a je to malej uzavřený prostor. No. Takže stále pokračuji a hledám tu náhradu za to, co mi přestali vyrábět. Nevím proč, pane bože, nevím proč. No, dobře. Tak, a mám tu asi poslední věc z DMK.
A to jsem si objednala, nebo neobjednala, ale koupila tady ten prací gel na barevné prádlo. Byl jako docela úspěšný v nějakém testování v Německu. Takže jsem si říkala, že bych ho vyzkoušela. Kvůli tomu, takovému tomu odéru, jak pořád řešíme stále dokola, z toho tmavého prádla. Takže jsem si říkala, že to zkusím. Každopádně jsem zjistila teď, že jak jsem tu tašku měla schovanou, že abych nezapomněla vám to tady pak ukázat, tak on ležel, no, to jsem si samozřejmě nepamatovala, a trochu mi vytek, takže taška skončila v koši. A samozřejmě jsem si to tady neprozřetelně položila na koberec, ale naštěstí to šlo hned pryč. No, a tak jsem na to zvědavá. Po 100 letech zase zkouším jako, ale dochází mi ten gel od Eurony, tak jsem si říkala, že zkusím tohle. A uvidíme. Uvidíme, co se týče, že bych se bala nějaký jako reakce na kůži, tak se přiznám, že se teď moc nebojím, jak je tam ještě to dvojí máchání. Tak si říkám, že to zkusím to nejdřív na sobě, pak bych postupně to zkusila případně celý rodině, kdybych měla pocit, nebo na sobě a manželovi, kdybych měla pocit, že je to v pohodě, že z toho mám dobrý pocit, tak pak bych to zkusila celý rodině, tím myslím jako dětem. Tak. Takže tohle to bylo DM-ko a teď pár blbostí z Pepka, jo. Ořezávátko, tady tohle to, tady to s tím, s tou nádobkou, protože mi můj milovaný chlapeček ořezal prostě tušku tady na konferenční stolek, kde máme ten koberec, že jo, ten, který nemá úplně nízký vaz. Takže jsem si říkala, že to budu muset vyřešit, takže jsem koupila tady to ořezávátko. Stálo 12 korun. No a v nějakém vlogu jsem si myslím zmínila to, že jsem Tomáškovi nakoupila tepláky a že až doma jsem zjistila, že na těch jedních je dinosaurus. Takže když už jsem byla v tom Pepku, tak jsem běžela se kouknout, jestli náhodou nemají ty stejný s tím dinosaurem i v Adámkové velikosti měli. Takže jsem ani nezaváhala a rovnou jsem je vzala. 120 korun, kdyby někdo měl tip na tepláky bavlněný, který jsou za dobrou cenu, což znamená teda kolem těch 120 korun, tak mi dejte vědět, protože já jsem v koncích a jako tohle, za mě jsou v Pepku nejlevnější bavlněný, 100% bavlněný tepláky. Nesehnala jsem jiný za lepší cenu, bohužel. Ta doba, kdy jsem objednávala ze Sinsay 100% nebo z Lidlu 100% bavlněný tepláky už je dávno pryč. Na Sinsay jsem zrovna dneska koukala, protože jsem objednávala nějaké oblečení a tam mají 60% podíl bavlny, což mi přijde úplně šilený. A mám pocit, že i něco podobného je v tom Lidlu. Jako u toho Sinsay bych to ještě pochopila, ale proč ten Lidl, to, tomu fakt nerozumím. No. Takže takhle tepláčky. Pak, co tam strašně ráda kupuju, jsou dárkové taštičky, takže vždycky, když tam narazím tady na tyto za 12 korun, tak beru. Většinou se snažím brát holčičí, klučičí nebo pánský, dámský. A tyhle jste mi zrovna přišly takový unisex, takže jsem vzala dvě. No a potom, co jsem ještě v Pepku vzala, tak jsou tady ty dvě penholder. No, košíčky, jak se tomu říká česky? Plechová nádoba. Kovový zásobník tady píšu. No prostě na tušky, protože, a já vám to asi ukážu, a teď jestli zjistím, že se to tam nevejde, tak teda budu fakt naštvaná. Protože jak jsem dala nově tušky, pastelky, klukům tady do toho, tak je to skvělý, vejde se tam toho spousta, což je super. Spousta i nesmyslů teda, ale jako hrozně špatně se v tom ty tušky hledají. Takže jsem si jako představovala, že bych, jo, to se tam vejde, že bych tam takhle dva dala, tak to nějak, a prostě to probrala, nějak to rozstřídila, vymyslela a ty drobnosti vedla, vyslepidlo, ořezávátko a tak. No, takže taková je nějaká moje představa, uvidíme, co realizace. Jinak stálo 1,25 korun, což jako není žádný drama, ale samozřejmě bych nerada, aby to byly vyhozené peníze, že jo. No.
A to je všechno z mýho nákupu. Já, jak jsem říkala, že jsem objednala nějaké oblečení z toho Sensei, tak vám to samozřejmě pak ukážu, až to přijde. A tento týden mě čeká opět hon na dárek narozeninovej. Tentokrát pro holčičku. A Rusy vlastně, protože jsem minulý týden byla v tom actionu, myslím, nebo tedy, tak ta holčička miluje a prasátko Pepu. A měli tam takovou sadu, takový ten plechovej penál a nějaký tušky, omalovánky a tak. A já jsem prostě v tu chvíli si říkala, že to nebudu kupovat, že se ještě podívám, protože jsem cíleně po tomhle nešla. Takže jsem nevěděla, jaké možnosti jsou. A teď si rvu vlasy, protože budu muset zase prostě trávit tím čas, abych to sehnala, nebo případně proto zajela, že jo. No, takže tak, no. Takže nechtělo se mi nad tím přemýšlet a stojí mě to samozřejmě čas. Tak, ale to je jenom taková vsuvka a já přemýšlím, jestli jsem vám ještě něco chtěla říct. Asi v tuhle chvíli ne. Já tady mám mraky prádla, takže jdu likvidovat prádlo. A doufám, že vzhledem k tomu, že dneska je poslední hezký den v tomto týdnu, nebo na víkend mám pocit, že už zase má být hezky, ale zítra se má ochladit. Tak pevně doufám, že manžel bude s klukama dlouho na hřišti. A já si budu aspoň na chviličku tady... No, chtěla bych říct, že si dám pohodu, ale já bych spíš měla jako jít trochu uklízet. No, takže tak, no. Takže já se s vámi pro teď loučím a budu pokračovat, až mě napadne to, co jsem chtěla říct. Tak my jsme teď odvedli kluky do školky, viděli? Ano. Protože kluci dneska mají polodenní výlet, samozřejmě v den, kdy prší a je zima. A jedou samozřejmě na venkovní výlet. A měli být brzo ve školce. A Tomáše, který standardně stává maximálně v 5.30, jsem ho musela ve 6:45 zbudit. Takže trošinku stressing, snídal v autě, ještě mi vykládal, že tatínek mu to zakázal. Já říkám, broučku, taťka ti to zakázal, já ti to dneska dovoluju, protože nestíháme. No, ale stihli jsme to, viď? Jo. Byl teda všední strašný chaos, takže ty děti, které prostě ten tlak nesnášejí, tak to pro ně bylo náročný. A dáme, která nějakým způsobem tím, že věděl, co se bude dít a tak dále. To relativně zvládal, ale bylo vidět, že prostě ten ruch, ten prostě ten chaos mu taky nedělal úplně dobře, věděli. Jo, a hlavně i holčičkám to prostě nebylo dobrý. No, holčičky tam brečely, prostě oni jdou na výlet a holčičky tam brečej. Ale jako fakt, on tam byl prostě znát takový to napětí, takový ten stres. No, napsala jsem to tam rovnou, paní učitelky chodí s dětma k zápisu. Je tam podpořit, takže jsem se napsala rovnou do tabulky, kde Adámek je už zaregistrovaný. Takže nás to čeká, teď nevím, příští týden, ne, přes příští nás čeká zápis. Takže je to úplně neuvěřitelný, že budu mít dalšího prvňáka. Teda ty už jsi třiťák, viď? A já budu čtvrťák. Ty budeš čtvrťák a Adámek prvák, já se z toho picnu. A potom já budu páťák a dám druhák a Tomáš prvňák. S tam mám úplně husí kůži. To protože si... budeš dělat 3 svačiny. Co 3 svačiny? 3 úkoly budu s klukama dělat a tobě kontrolovat. To bude masakr. No, uvidíme. Ale to zvládneme, viď? Když tak mi pomůžeš potom s úkolama u kluku, ne? No tak asi ty si dáš Adama nebo Tomáše a tás asi vezme buď Adama nebo Tomáše. No, to... A já prostě budu sama a potom mi to zkontrolujete. Jo. A když teďka bude v práci, tak kdo si vezme toho druhýho? Já. Tak já budu páťák, ne? Už jako to bych měla z nás. Ty jsi moje pomocnice, vy. Tak jo, tak snad to tak bude a trošku mi třeba pomůžeš. Ale taky nemusíš, to je maminka i práce. Maminka to bude muset zvládnout. Dík, děkuju za podporu. No tak jo, tak Elenka musí za chviličku taky do školy. Akorát já jsem nechtěla, aby tady stála prostě venku v tom dešti, když je škola ještě zavřená. Tak tady prostě trošku zabíjíme čas v autě. No ale super je zase to, že budu brzo zpátky a že budu moct udělat spousta věcí. No a...
Dneska... Já se těším na víkend a dneska máme ještě plavání. A to je super přeci, ne? Co, je to super nebo ne? Jakože je, ale jakože není. Aha, zajímavý. Mám ráda, jakože akvapark a takový věci, ale jakože když na mě řvou, že to dělám špatně, že to ale ty jsi kecká, nikdo na tebe neřve. Jojo. Elej. Jojo. Myslím si, že když něco říkáš s tímhle úsměvem, tak ti nikdo moc nevěří, ty bopička. A vážně. Vážně, opravdu. Jo. Vidíte, že se nesměju. Ne, vůbec ne. No tak jo. Já jsem si rozstřídila ty pastelky. A jak vidíte, už podle těch barev je úplně jasný, že jich je tu strašně moc zbytečně. Takže vyberu ty nejhezčí. A říkala jsem si 2-3 barvy, 2-3 kusy od barvy, že bych nechala a zbytek prostě uklidím do skřínky a pak to vyměním. Mimochodem, jak jsem vám ukazovala tady tohonsto ořezávátko z Pepka, tak nedoporučuji, Adam chtěl ořezat první tušku a hned se to rozpadlo. My jsme to teda lepili, vlastně tady tahle ta část, to celý odpadlo dovnitř. Já jsem to lepila vteřiňákem, ale vážně pochybuju, že to vydrží. Ještě to teda vyzkouším, abych to nehanila, ale už jenom to, že to nepořezalo ani jednu jedinou pastelku, tak vám. Ale ono zase upřímně za 12 korun, co jako bych úplně chtěla, že? Já mám hotovo. Nakonec musím říct, že vteřiňák zafungoval. A všechny tady ty pastelky jsem nakonec ořezala tady tím ořezávátkem. Takže jako prostě to asi bylo špatně přilepený, jinak to funguje hezky. A tady jsem udělala dva kalíšky, kdy jsem se snažila jakoby podle barev to rozstřídit. A vyřadila jsem všechny tady tyhle ty pastelky. Dala jsem sem kulatý a potom takový ty vícehraný, tady takovýhle ty klasický pastelky. A tady v podstatě mají jenom trojhraný různý styly. Když tam mají klasickou pastelku, tak protože tam bylo málo kusů v barvě. No a tady vedle toho mají takový lepidílka, že jo, to, co prostě vidíte, takový ty serepetičky. No tak uvidíme, jak se to osvědčí a jestli to zase budu časem měnit, nebo to takhle. Bude fajn. Tohle já budu mít uklizený ve skřínce, na to nebylo moc, ale tohle je prostě připravený zkrátka pro ně k použití. Já jsem vám jako poslední v tomto vlogu chtěla říct ještě jeden update k tomu zrušenému tanečnímu kroužku. Našli nějaký záskok, Alenka včera byla na té hodině a přišla taková jako docela rozčarovaná, mají nějakýho kluka, pána, nevím, úplně přesně. Nevěděl ani, jestli má lekci hip-hopu nebo street danceu. A říkala, že jí to přišlo hodně takový pro kluky, že se nějak točili na zemi a tak. Takže jsme se jí snažili s manželem jako říct nebo vysvětlit, že tomu má dát šanci, ale přišla teda značně otrávená. No je duben, končej, myslím, že na začátku června, tak jako takhle, jo. Doufám, že to neuvidí, že ona většinou ty moje vlogy nekouká, ale pokud by z toho měla být fakt hodně otrávená a měli by jsme pocit, že jako je to víc špatně než dobře, tak si myslím, že prostě ji tam zkrátka už posílat nebudeme. Ale byla bych opravdu ráda, kdyby chodila jednak kvůli zase tomu, že si zvyká na jiný lidi a na jiný způsoby. Prostě je tohle to život a samozřejmě může i ten lektor jakoby obohatit zase o něco dalšího. Ale ne na úkor prostě jiných věcí, že jo. Asi maminky chápou, co myslím, no. Takže to jsem docela zvědavá. A to je asi úplně všechno, co jsem vám chtěla říct. Já tento vlog ukončím. Myslím si, že jsem se napovídala víc než dost. Doufám, že se vám vlog líbil. Já budu moc ráda za odběr, za like, za komentář. Pokud chcete mi poslat komentář pouze v podobě emoji, můžete tam hodit třeba
pastelku. Nevím teda, jestli tam nějaká je, nebo nějakou tušku, něco kancelářského. A ještě mě napadla jedna věc naposledy, na konec. Já, když jsem začínala tady s tímhle YouTube kanálem, tak to byl primárně uklízecí kanál. Pak na vaše přání časem jsem začala dělat i vlogy a jako celkově jsem si točila zkrátka vždycky, co jsem chtěla, ale začínalo to jako úklid. A poslední dobou mi trošku přijde, že tím, že vlastně já už tak často ty úklidy netočím, nebo se je snažím zakomponovat do vlogu. A když pak je nějaký úklid solo, že to vlastně už nikoho moc jako nebaví, tak by mě docela zajímalo, protože tady nakonec asi dokouká jenom několik málo věrných faninek nebo fanoušků. Jak to vidíte vy, jestli vás ty uklízecí videa, části videí pořád baví, jestli se s nima mám doslova crcat, protože uklidový videa je asi to nejnáročnější, co vlastně z mýho obsahu točím, co mě zabere nejvíc času. A poslední dobu právě mám pocit, že to nikdo moc nekouká. Ne nikdo, ale že ty ohlasy jsou mnohem, mnohem menší, že už to není takový wow jako na začátku. Takže mi prosím dejte vědět nějakou zpětnou vazbu, jak to vidíte vy. Případně co jakoby nejradši koukáte na mém YouTube. Dejte mi prosím vědět zpětnou vazbu, jak to vidíte. Hlavně mi jde teda o ty úklidy, jestli vás to ještě bá nebo už nebá. A radši spíš ten lifestyle, ty nákupy. A to je všechno. To je všechno. Mějte se krásně. Koukáte na vlog ve čtvrtek, takže vám přeju krásný čtvrtek, krásný zbytek týdne. A mějte se krásně. Pa, pa.